Ahoj, děti, na straně 4 budeme pokračovat druhým cvičením. Je zde jednoduché zadání. Počítej. Zvládnete tyhle příklady, že ano? Už jsme je dělali mnohokrát. Takže si prosím přerušte video. Až to vypočítáte, tak co jiného než porovnání řešení. Hodně štěstí. Výborně, tak nyní slibované řešení. 9 plus 1 plus 4 rovná se 14, stejně jako když tohle přičtu na jednou. 9 plus 5 rovná se také 14. 11 minus 1 minus 6 rovná se 4, stejně tak jako když tahle čísla odečtu na jednou. 11 minus 7 rovná se 4. Takže teď už budeme říkat jenom vlastně dvojí výsledky. Nahoře na sčítání ve druhém sloupečku 14 a pod tím na odčítání oba dva výsledky 8. Podívejte se, prosím, na třetí sloupeček, výsledky 12 a 9 a na posledním sloupečku, nebo v posledním sloupečku, výsledky 15 a 7. Je tomu tak? Výborně! Takže máme další cvičení hotové a zlepšujeme se čítání a očítání přes desítku do dvaceti.